Tak, vítám vás zpět u pokračování Let's Playe Half-Life Zombie Edition. Ještě moment. Tady u té hry se automaticky pořád sami předělávají zvuky a to mě štve. Výborně, snad mě teď bude slyšet v mikrofonu. Výborně. Loading. Tak, kde jsme skončili? Jo, vlastně už vím, kde jsme skončili. Tady. Jo, přesně tady, ano. Jo, tak tamhle je. Dobré. Jo. Jo, vlastně minule, omlouvám se, natáčím asi po 4 hodinách. Bylo sice hnusně, ale... Byl jsem v bazénu, takže... Kde je ta... No, jedno. Nechci to radši vědět. Vojáci. No, typické. Zavřeli před nosem. Snad udělají u všech. U Freemana. Tak ale, jo. Teda je hnusně, pršelo, ale dal jsem si v bazénu. Au, hoši, tohle si musím lodnout. Tohle musím dělat ještě jednou. Vidíte tu popravu. LOL! Pojď. A zase prší. Počkej. A. Tady už vydržej trošku díl. A dobrý. Já si vidím vojáka, jako zombíka. A vlastně, ale ono to bude jiný. Než tam. Než u Opposition Force. Aspoň teda... A ty munice. No vlastně, když jsem zombík, tak nacházím munici jak svin. Je to úplně jasný. Au. To asi tam... Na to kašlu zatím. Tam asi nepotřebuju jít. Tak. A tamhle. No teda. Pěkně takhle ze zadu. Dívej, ty má výdrž. O! Oh! Tak to je ono. Čekej. Zadu. Au, kopneš do mě. Počkej, tady teď. A to je lama. Lol, nevědí vůbec. Do prdele. Yes! Ne. Já si děláš prdel. Pomoc. Jeden life, já si prdel. A já nevím kudy. No a tady jsem ho vyžral už. To jsem posral. Přišel jsem. Aha, počkej. Dobře, já. Jo! Tak to jsem nevěděl, že když mi zabije tělo, že ještě můžu ovládat kraba. To jsem opravdu nevěděl a překvapilo mě, opravdu milé mě to překvapilo. Výborně, jdem se nažrat. Pojď. Výborně. Pojď, okay. Aby mě zajímalo. Aha. A vidíte to? To je hnus. Jenom ta hlava, ne? Ta kost prostě. Ta. Šílená hra. Ale zajímavá, fakt mě ta hra baví. Úplně jsem se na to těšil. Až si to budu moct zase zahrát. Opravdu je to úplně milé překvapující. Opravdu mě to zajímá a... Sice to je takový bezpříběhový, jakože. Ale opravdu jakože na odreagování a navíc...
po těch lékačkách, co jsem zažil za poslední dny, to je prostě příjemná změna. Po kom to tady stříleli? Jo, po těch jsou ty mimozemšťani tady. Jo, dobré. Takže mám 217 života, 110, wow, 111 exp. Neměl šanci ho. Hele, teda je to fakt epic, tyjo, hrát za zombíka, jakože příběhově. Au, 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 mám lagy. To je nic, to je zdrý. Wow, what? Zase mám lagy. Čekaj, já to zkusím. Ale mám lagy jenom, když se připlížím. Moment. Já to zkusím tady. Tohle, ty se sem naběhne, jakože půjde. Hele, ježiš, proč to tak dlouho se? Jo. Zombie vojáci 3-0. Napapáme se. Bacha na tu červenou lineu. Jak má ty o to? Ne, nemá, sorry. To je to mířítko. Já tady byl ještě jeden, tak se napapáme, ano. Berny už bourat nebudu, nikdy mi z nich nic nevypadlo a taky co by mi z nich vypadlo, že jo. Léčím se takhle, zbraně nepotřebuju. Tohle asi řídit nemůžu. Dobře, dobře, takže teď takhle odrbu ty věže. Uvidíme. Když mu se mi... Musím je nechat, no. Nikomu tady nepřekáželi, nevadili. Může, že... Ou. Tohle už je jiná. Dobrý. Jak se snažím, že ty věže by po mně střílely. Ale moment, počkej, teď já jsem zpátky. Lol, to je fail. A teď baborač. Baborač kudy. Muset. Raz. Být. Bedny, abych si tady udělal pořádek, protože tady vypadá, že je světlo. Co? Já si první? Lol? What the fuck? No. Musím tam. Zrovna se mi dařilo. Jáš prdavý. No a jak se tam dostat, prčici? Oh shit. Dobrý.